Tady Starovida, vítám u dalšího videa. Možná si říkáte, kde to zrovna sedím. To je důsledek toho, že jsem vyjel vlastně na vejlet s prckem do svého rodného města. Proto i jsem teďka nevydal nějaký video. Psal jsem trošku i o tom něco na Facebooku. Takže tohle video bude takový jakoby vlogísek o tom, co se tady děje, protože to je relativně zajímavý a plus něco řeknu ještě o svých plánech a tak. Takže jdeme to. Takže to si v tomhle videu řekneme, možná si můžete všimnout, mám tady ten nový mikrofon, o kterém jsem mluvil a psal, takže teď ho testuju mimo auto, tomu něco řeknu, pak teda zmíním tu akci, na kterou jsem přijel, jmenuje se teda Kunčický kravat, protože to stejně dám do titulku. Ta akce, na kterou jsem sem přijel, je docela zajímavá v určitých ohledech, a pak řeknu něco o svých plánech. Co teďka plánu dlouhodobýho, a na konci bude takový přesah od těch plánů k nějakým mým dalším úvahám. Takže i když to je takový jakoby vlog, tak určitě stojí za to dokoukat až do konce. To vám garantuju. Takže jo, nový mikrofon, Rode SmartLav Plus. Já už jsem s tím totiž jenom video točil, psal jsem to na Facebook. Zkoušel jsem mu v autě a v autě je blbý. Já mám celý video, mám i vyrenderovaný prostě. Ale neuploadoval jsem ho, protože ten zvuk je fakt špatný. Jo, i když jsem se snažil ho nějak vyladit softwarově, tak vlastně ten mikrofon nabírá tolik toho hluku z toho auta, že to nejde ani softwarově poladit. To ten druhý mikrofon, ten směrový, který má možná trochu horší zvuk, tak on vlastně, jak je směrový, tak dobře vnímá ten můj hlas a ty ostatní ruchy má tiší, takže jdou pak softwarově odchytit a stlumit ještě víc. Jo, takže říkal jsem si, že tenhle mikrofon nemám vrátit, ale nakonec ho nechám, třeba se bude hodit. Ale v autě budu používat furt ten druhej, protože se mi občas ten zvuk podaří dobře vyladit, že to i relativně chválíte, takže to tam nechám. Takže tenhle mikrofon do toho auta je blbej, ale jinak se mi moc líbí. Jo. Já jsem totiž měl takovou eskapádu s tím, že jsem si objednal jeden, to byl nějaký Aplature Ala, který má to obrázek, který jsem si našel, že je i do zařízení Samsung, ale on prostě nefungoval. Jo. Když se připojil, tak vůbec se jako neaktivoval, vůbec nenahrával. A ještě je takový složitější, že má takový adaptér, přes který se to musíte připojit, to bylo vidět na tom obrázku. A je to taky komplikovaný, já prostě nefungoval, takže jsem ho vrátil do Alzy, tam jsem ho kupoval, není to sponzorovaný video. A hned jsem si objednal ten druhý, který tam měli v nabídce. Ten je teda o něco dražší, ale je super v tom, že prostě je to vidět zase tady na tom obrázku. Že to je jenom ten mikrofon, kabel a do mobilu. Jo, není to žádný adaptér, žádný napájení další, jo, žádný prostě redukce na to a tak. Takže v tom to je super, píchnu to do mobilu. Zapnu defaultní nahrávání Androidí, co má telefon, a prostě to jede, takže to je dobrý. Ten zvuk v tom autě byl blbej, ale jinak jsem registroval, že je docela dobrý. Ještě k tomu mám takový protivětrný filtr, který by mohl odchytávat i, jakože by mohl fungovat jako popfilter, trošku to zkusím pak. Je takový hezky bílej, hunětej, takže to může dobře vypadat, tak to pak taky zkusím. Ale jinak jakoby jsem takhle spokojený a teď uvidím, co to vyplyne z tohohle videa, jo? Že ty statický videa bych s ním třeba mohl natáčet a bylo by to třeba po něco zase lepší zvuk. Takže tohle k tomu mikrofonu. Další věc teda, proč jsem vlastně tady přijel vlastně za mámou z toho rodného města, teď konkrétně sedíme vlastně v mém pokoji, v mém dětském pokoji, kde jsem nebydlel úplně celý dětství, protože my jsme, když mě bylo kolem 10, tak jsme přestavili barák jako dost radikálně, takže vlastně potom jsem měl tenhle pokoj taková úzká nudle, to je žádný rumpur dělat nebudu. A teď je to spíš takový skladiště těch mých jako věcí, když jsem byl prostě malý. Tady třeba za mnou leží komiks, co jsem kreslil třešničky, tak to jsem možná odvezu sebou, protože to je podle mě docela rarita, to je dost dílo, je to dobrý. Přijel jsem kvůli jedné akci, ale zároveň to bylo spojené s tím, že jsem chtěl vyjet takhle s Petkem, s tím starším, že jsem 3 roky, 3 měsíce. Jakoby takhle jen ve dvou, aby jsme jeli. Ze dvou důvodů, aby se žena odpočala s druhým miminem, protože když budou sami, tak určitě bude mít víc času, protože já když jsem přes jeden v práci, ona má na starosti oba dva. Ale zároveň jsem chtěl takhle jakoby i s ním vyjet takhle někde sám, aby jsme měli takovou jako chlapskou jízdu. A doufám, že to bude u něj nějaký trošku posun dál zase. On tyhle ty větší akce ho vždycky tak trošku poskočili na vyšší level. Protože v poslední době je to s ním taky trochu těžší. On má takovou tu první pubertu, tomu já říkám. A je to prostě s ním občas těžký, jako něco se domluvit a on má prostě svoji hlavu a je v tom i po nás. A teď ta naše jo, výchova, která není nějaká jakoby drsná, dominantní, jo, že sice jsme na něj jakoby přísný, ale pořád v nějaký respektující rovině.
Takže jakoby, že ho to nějak posune dál. Takže uvidíme to, když tak pak zhodnotím, možná to natočím video, aspoň nebudu točit furt na muslimy a politiku a tak. A ta příležitost, proč jsem jet, byla akce Kunčický kravál, což je tady takový místní punkový festiák, který je prostě, mě je strašně sympatický, protože ten první ročník, na kterém jsem byl, tak to bylo před 11 lety, myslím, že to je 11. teďka ročník a to prostě se hrálo na Valníku a byly to tady nějaký místní kapelky. Jo, a od té doby je ten festiák v mnohdy se furt stejný, prostě pořádají to tady kluci prostě vesnický, jo, jeden z nich je od počátku tam. Dělá se to na místním hřišti, který patří jakoby hasičům, takže hasiči to supportují, tady dobrovolný. Jo, nějaký jejich tetky z vesnice tam prostě vařejí jídlo, který se tam pak bude podávat. Letos tam mají i nějaký veganský risotto, takže super progres a to se těším, tak si dáme večeři, když tak s prckem. Chci tam jít s prckem na ten festiák, aby si to trochu užil, když teda nebudou ty brutální bouřky, co teď jsou, no. A je to takový punk festiák, jo, že tam hraje vlastně punk, nějaký takovýhle rock a tak. Takže to není úplně moje hudba, ale takhle naživo mě to baví. A za tu dobu se to vyprofilovalo fakt jakoby v kvalitní festiák, co se týče i obsazení a tak. Jo, teď je tam hlavní vlastně frontline hlavní hvězda Doki Dog. Taková trošku už jako odskulovka, že jo, vykopávka možná, nevím. Ale určitě to je jakoby super, jo, na to, že to je prostě tady v nějaký malý vesnici a tak. Nebo malý městečku, tak to je prostě paráda, vstupní za 150. To je prostě levný a je to dobrý, jo. Takže na to se těším, těšíme snad s prckem, uvidíme, jak to bude reagovat. Tak jdu rychle dál, no. Ještě teda, no tak možná ne, protože já to nechci zase dělat dlouhý video. Další věc je s cestou sem, že jsem se viděl po dlouhé době s bráchou svým a je, ten přijel vlastně se svým synem, který je o rok starší než ten náš, takže teďka spolu prostě jdem. Od včera až do dneška prostě se zřádili a tak. A já to pak shrnu s nějakým tom sumarizujícím videu asi, jo. Ale opravdu fakt vidím, jak působí na ty děti taková ta dominantnější výchova i třeba s těma fyzickýma trestama. Fakt to je vidět, jo. Ty děti jsou, jak jsem jich už viděl víc, jo. Ani bych chtěl nějak škatulkovat, tak to prostě má nějaký dopady. Samozřejmě, že ty děti se to zvládatelně prostě vychováte, že jo, jasně. Ale má to nějaký rysy, které jsou docela znatelné, ale to řeknu tak. Něco k těm svým plánům. To je taková druhá část tohoto videa. Něco k svým plánům a jaký to máš nějaký další přesahy. Já jsem to slíbil Masamotovi někde v komentářích. Takže kdo to náhodou čet, tak by asi vědět. Já teďka mám rozečtenou knížku od Morise, nevím, jak jsem měl s ním. Co nesmíte vědět, tady je obálka. Což je taková jakoby konspirační bible. Což by Masamoto asi popřel, protože asi tuší, že taková nálepka, která se pak dá dobře ostřelovat, jako říkal, že by to tak nenazval. Ale nevím, ještě jsem to nečet. A jako zatím mě to chytlo, ale zároveň prostě úplně v mých očích z toho číší nějaká snaha o nějakou jakoby vnucování nějakých práv a manipulace a tak. Jo, já jsem na to dost háklivej, protože mám pocit, že do toho trošku jakoby vidím, jo, že se nenechám nějak oblbnout. Ale jo, uvidíme. Takže jsem si říkal, že bych na to natočil nějaký video. Ale když už bych to chtěl natočit video, tak aby to dávalo smysl, tak asi víc do hloubky, čili že by z toho byla nějaká série. Takže to bych chtěl udělat, že bych třeba vždycky o víkendu natočil, že bych o víkendu natočil vlastně nic jiného, protože stejně to byly takový ty nějaký Reddit a takový jakoby nějaký rychlovky. Takže bych to věnoval tomuhle, že bych to připravil nějak trošku kvalitněji. A pak uvidím, jak se to chytne, jestli to bude mít nějakou sledovanost, nebo případně komentáře, protože bych tím chtěl otevřít nějakou diskuzi, tak bych to třeba dotočil, pokud to bude blbý, jak se na to vykašlo. Ale takže to je takový můj plán zase, jak nějak hloubit, proniknout do těchto těch sfér, kterým já teďka se jakoby bráním a povrhuju a tak. No a to je ten poslední bod. To je taková ta moje agenda, kdo myslí, bude díl takový, jo, že řeším ty témata těch uprchlíků a tohle a teď trochu vždycky se zabrousíte do těch konspiračních teorií a já se tomu nějakým způsobem věnuju. Jo. A začínám pozorovat něco, co nevím, co se to má myslet, ale jakoby půjdu s tím, jo, protože zatím necítím žádný varovný signál přímo sám v sobě. Je to takový, že když se začínáte zabývat jakoby tou druhou stranu, já už jsem o tom někdy možná mluvil, jo. Ve Warhammeru, ve fantazii je to dobře vidět, jak tam je nějaký chaos, nějaká entita, která prostě mutuje jakoby ty lidi a tak. A jakmile začnete ten chaos nějak zkoumat, tak on vás prostě poznamená nějak. Jo, že prostě jakmile začnete tu i temnou stranu síly prostě nějak jako prozkoumávat, tak ona prostě získá takový jakoby přístup k vám. No a jak se těmhle věcma zabývám a učím se argumenty jakoby těch třeba nápíčků a dozvídám se něco víc o těch konspiračních teoriích a zkoumám ty zdroje, protože je chci nějakým způsobem validovat, tak se mě to nějakým způsobem dotýká a nějak mě to ovlivňuje.
A to rozhodně nechci říct tak, že bych začal tím věcem věřit, jo, ale ono prostě zase jsou nějaký dva extrémní pohledy, jako by ten odmítačský a ten, který je úplně fanaticky konspirační, tak je něco třeba mezi tím, jo. A má to vyroviny, jo. Díky tomu, že víc poznám ty argumenty, a zase měl nějaký disputace prostě s nácičkama u kovýho videa, já vlastně to na Facebook, tak vlastně zase jsem si o něco víc vytříbil to, jak jakoby třeba ty zdroje, který používají, třeba Infowars.com, jo, server, který prostě je hodně zase něco jak AZ News u nás, jo, ale je to prostě americký takový konspirační něco, prostě web, taky manipulační, který se dá velmi dobře jakoby na něj najít kritika, tak, takže to je zase plus pro mě, ale zase narážím prostě na články a tak, protože teďka moje video nazdílel to na ty neziskovky, nazdílel nějaký týpek, který na svém profilu sdílí takový ty konspirační věci a tak. Takže jsem na to na něco koukal. A jakoby říkám si, jestli když do toho dohloubky půjdu, i se svým jakoby kritickým pohledem a myslím si, že mám nějaký dost dobrý jakoby štít proti těmhle manipulacím, tak jestli mě to nějakým způsobem prostě nepřesvědčí o něčem jiném. Jo. Tak to mě zajímá tohle. Jo. Ta ochrana, co proti tomuhle já mám, je ta, že veškerý tohle jakoby honění se za něčím za pravdou a informacema a to, jak ten svět funguje a kde je pravda a kde ne, taková ta objektivní realita, že to je furt nějaký způsobem iluze. Jo, že jakoby to skutečný, až nějaký transcendentální duchovní, je prostě až zatím mnohem dál. Jo. A zrovna jak jsem hodně inspirovaný taoismem a tím východním, tak tam je ten klíč úplně schovaný za tím, že vůbec tyhle věci nemá smysl ani jakoby řešit, jo, že jsou jenom zavádějící, že to má iluze. Takže jakoby vždycky si od tohohle dá odpoutat. No ale uvidím, kam mě to dovede. Jo? Takže nevím, jestli to je pro někoho zajímavá informace. Ale určitě za to může ten můj jakoby fanoušek Masomoto, jo? Protože to je vlastně jeden z těch nejlepších vlastně nácičků, s kterým jsem diskutoval. Protože za prvý má ty argumenty jakoby do hloubky a dokáže diskutovat tak, jak já chci, že mu něco vyvrátím v bodech a on se těch bodů týká. To nejsi mě iritujou ty nácičkové, kterým něco řeknete, dokáž tohle tvrzení a on začne říkat o něčem jiným mluvit a na tom se to snaží dokázat, ale k tomu prvnímu už se nevrátí, protože proto nemá důkazy. No, takže to on nedělá. Zároveň, jakoby, když já mu předložím nějaký jakoby protidůkazy, tak on je hnedka, jak řekne, aha, tak takhle jsem to nevěděl a uznávám, že něco na tom je. Jo. Takže tohle je přesně ta taktika, jak jakoby skonvertovat třeba nějakého nácička, aby přestal věřit těmhle věcem, že jakoby mu částečně jakoby dáte za pravdu, ale zároveň mu podstrkáváte ty informace, tak tohle to samé se dá dělat samozřejmě z druhé strany, zvlášť když ten člověk je nějakým způsobem sofistikovaný. A já jsem ale zase tomhle otevřený, jo. Já třeba to vypadá, že mám nějaký jasný názor, že jsem prostě nějaký fanatický něco. Ale jakož jsem i vlastně v živu vody, že podle čínského horoskopu, tak já prostě jsem otevřený těmhle věcem. A jakoby přijímám ty názory, já jsem za svůj ten život ještě docela mladý jakoby hodněkrát jakoby pootočil ty názory, jo, protože jsem třeba četl hodně nějakých filozofických knížek a to byla taková fáze právě nějaký raného dospívání, kdy jsem přečetl nějakou knížku a řekl jsem si, ty, ale to je přesně ono, jako ta zjevená pravda, že takhle to prostě je. A pak jsem si přečetl jinou a tam to bylo taky takový úplně dobře postavený, argumentovaný, že jsem si taky zase říkal, to je přesně ono. A dostal jsem se do stavu, kdy prostě po pár knížkách jsem zjistil, že oni si jakoby odporujou. A v tu chvíli jsem pochopil, že vlastně ta absolutní pravda, že to je jakoby právě iluze, jo? Že to takhle prostě není. A najednou člověk díky tomuhle poznání vidí skrz jakoby ty řádky, že já když teďka čtu knížku, která mě má o něčem přesvědčit, tak jakoby se dokážu na ní dívat s nadhledem a nějak jí, no objektivně, ale prostě ji hodnotit i nějak trochu jinak, neponořit se do toho tolik. Ale jakoby kriticky hodnotit ty věty a ty informace, kterými jsou předkládané, a hned vypíchnu, hele, tato věta je důležitá, to je potřeba uvěřit nějakého zdroje, protože na ní pak navazuje další nějaký odstavec, ale tady je vidět, že to je ten středobod, kterýho se ten autor chytá a nad něm něco staví, tak potřeba se tomuhle věnovat. Tohle už ani nevím, proč o tom mluvím, takhle. No, že prostě jsem připravený takhle klidně změnit ty své názory, jako na ničem prostě na tím. Jo, i když se mi teď nemusí líbit. A zase mám i tu zkušenost, možná už budu mluvit o nějakých z těch duchovnějších věcech, že čím víc něco jakoby odmítáte a bojujete proti tomu, tak tím se nejvíc blížíte k tomu, abyste to nakonec vlastně přijali. Jo? Protože vy se dostanete do jednoho extrému, toho absolutního odmítání. A ten extrém má pak tendenci se překlopit úplně do toho druhého extrému, že se to převrátí na druhou stranu, úplně jakoby utknutím prstu. Jo? Takže lidi, kteří já nevím, odmítají
že jsou vychovaný jako křesťanství, že chodí do kostela, pak to odmítají, že věda a tohleto. A když budou to aktivně aktivisticky odmítat, tak prostě se jim to může vrátit zpátky jako si bumerang. To samý největší bojovníci proti, já nevím, veganství a tomuhle. Tak já se vždycky směju, když oni se mnou začnou o něčem diskutovat. Tak a čím jsou víc zapálený, tak já prostě úplně se vnitřně směju a jdu do toho, protože vím, že oni přesně si nabíhají do téhle tý pasti. A přesně se mi to stalo s jedním kámošem, který takhle vždycky se mnou takhle diskutoval vždycky v práci. Každý druhý den prostě jsme se k tomu dostali vždycky tohle. No a pak se dýle vidíme a on mě pak zavolá, že má teď měsíc nějakou dietu, úplně bez živočišných výrobků, kvůli zase, že to je nějaká jakoby komerční něco hnoucí to. A že součástí je tohohle a mluvil o tom takhle a že zdravějící a tohle prostě ho to úplně doběhlo, že jo? Protože díky tomu, že do mě ryl a já jsem mu něco říkal, tak si zjistil nějaký informace a tak. Takže proto já, když třeba jsem takhle aktivistický vůči toho veganství, tak přesně vím lidi, na který to nefunguje. To jsou taky lidi, kterým to je jakoby jedno, jo? Který prostě se o to tak nějak nezajímají, jeděj si to svoje, nechají mě vymluvit, řeknou, no co, jo? Že prostě jim to vlastně jedno, co jim já, je jim jedno, co jim i cpu, protože prostě jakoby mají svůj názor a tak. Jo, a takže ty vím, že těm se ani už pak tolik nevěnuju. Takže jo, takže to je takový jakoby filozofičtější závěr tohodle vlogu. Se teda, jak co udělá s tím ten zvuk. Zkusím to teďka ještě střihnout a začít uploadovat. Když se prcek probudí, ale uvidím. Myslel jsem, že bych to sestříhal s nějakýma záběrema z toho kraválu, ale vzhledem tomu, že už teď má 17 minut, tak to rozhodně neudělám. A možná udělám nějaký ještě další videjko, to punkový, abych trochu oživil playlist hudba, kde mám zatím jenom nějaký svoje sešny v autě. Tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo, protože mezi tím se ve světě dějou věci jako Trump a Kim a Babiš, že je prostě obviněný a na YouTube zase ten Bayer s Carlosem Bedou a tak. A tohle všechno jste mohli u tohohle mýho videa zapomenout a poslechnout si něco u mě. Takže pokud se vám to líbilo, tak dejte like. Pokud je tohle první rok, který ode mě vidíte, což docela pochybuju, to dobře zase takový to 60 views a nazdá. Ale pokud to je první, tak se podívejte na moje další videa. A dejte odběr. A budu se těšit na další video, no dneska je celý pátek, takže vlastně ještě mě nás čeká víkend. Když zítra jdem domů, tak třeba budím něco třeba možná viděli, střihnu. Ještě mám předpřipravený nějaký videa, jednou jsem natáčel asi dvakrát a zase to nevyšlo. No to je jedno. Už nebudu natahovat. Takže se mějte a uvidíme se u příštího videa. Čau.